Od března letošního roku probíhá v blízkosti vlakového nádraží ve Svitavách zásadní rekonstrukce veřejného prostranství. Výsledkem bude nejen zvýšení komfortu a bezpečnosti cestujících, ale také celkové zlepšení neutěšeného stavu celé lokality. Rozsáhlá akce za 69 milionů korun by měla být dokončena už v listopadu tohoto roku. O globální přestavbě veřejného prostranství před vlakovým nádražím se začalo diskutovat již při přípravě studie regenerace veřejných ploch sídliště u vlakového nádraží. Požadavky občanů z tohoto sídliště byly také na úpravu právě přístupu k vlakovému nádraží. My jsme se tím začali zabývat a vytvořili jsme kompletní projektovou dokumentaci, která řeší celkovou přestavbu tohoto prostoru. Projekt obsahuje kompletní rekonstrukci chodníků, veřejného osvětlení, navýšení počtu parkovacích míst a obnovu zeleně. Kromě prostoru v bezprostřední blízkosti se opraví také celá ulice 5. Května. Upraví se nájezd k ulici Marie Majerové a také 40 metrů ulice Nádražní. Důležitým prvkem je zde také zastřešení pro úschovu kol a kompletní mobiliář v místech, kde v současnosti se nachází kiosek s novinami, a tak by měla vzniknout oddychová plocha s lavičkami, s pítkem. A důležitá věc je z hlediska dopravy, že tato část by měla být zjednosměrněna, to znamená jednosměrka by měla být z ulice Nádražní směrem k ulici Tovární. Součástí také bude úprava a rozšíření veřejné zeleně, je zde odkanalizování, takže ta snaha je opravdu zlepšit to území v maximální míře. Druhá část této stavby je tedy od ulice Nádražní po železniční přejezd. Zde v tomto prostoru sjednocujeme nástupní plochy pro autobusovou dopravu, takže by to nemělo být roztříštěno, jako to bylo v současné době, ale vlastně nástupy by měly být z jednoho místa. Měla by být provedena rekonstrukce kompletní komunikace a také chodníků. A dá se říci, že bychom upravili i přístup do nynějšího takového spustlého areálu, kde se nachází stavba Sila. Stavební práce sebou nesou i dopravní omezení. Aktuálně je zakázán vjezd do ulice 5. Května a pro chodce zde jsou zřízeny oplocené koridory. My jsme tu záležitost řešili tak, že jsme se snažili v prvé fázi řešit projekt s tím, v jakém stavu se to území nacházelo. To znamená i se sklady, které v současné době jsou již odstraněny, protože tyto sklady byly Českých drah. Přišli jsme však na to, že z technického hlediska to bude problém i z hlediska bezpečnostního a z hlediska dopravy, která by tam měla projíždět, proto jsme jednali s Českými drahami a podařilo se nám odkoupit tento objekt a řešit tu situaci tak, že odstavné plochy, které tam mají vzniknout, budou právě v místech odstraněného objektu skladů a garáží. Směrem ke kolejím ještě jednáme s Českými drahami o odkupu. Myslíme si, že objekt, který se tam nyní nachází, je v žalostném stavu a bylo by potřeba s ním něco udělat, možná teď v současné době nejlépe zdemolovat. Harmonogram počítá s dvěma etapami. V první je uzavřena ulice 5. Května od ulice Nádražní po ulici Tovární a tato etapa by měla být dokončena v červenci. Ve druhé části by pak měla být provedena kompletní rekonstrukce veřejného prostranství od ulice Nádražní směrem k železničnímu přejezdu. V tomto případě je realizace plánována na období od srpna do listopadu roku 2018.